Tak dobrý den, já děkuji, že jste přišli na jakýsi, ani nevím, jak to označit, řekněme určitý zamyšlení, takový nějaký prozkoumání, přiblížení, zakroužení kolem archetypu, který, myslím, je jeden z nejrozporuplnějších vůbec, se kterým se můžeme setkávat. Pokud jste si někdo třeba nechali dělat horoskop, tak jistě víte, že Černá luna už dneska taky zase se objevuje v některých těch modelech těch horoskopů. A to i přesto, že právě jak to k tomuhle archetypu už tak nějak patří, poměrně dlouhou dobu tam ani nebyla. Jo, kdysi jsme o ní věděli, pak najednou zmizela z ničeho nic, prostě protože přece takovýhle věci, jak říkal vždycky náš profesor na patologii, když na psychopatologii vždycky přišel, vysvětloval nám ty nejstrašnější věci, které se v člověku odehrávají, ale vždycky řekl, tohle, co, o čem budeme mluvit, se netýká nikoho z přítomných. Jo, to je dobrý vědět. Jo. Tam někde za tou ohradou, tam začíná teritorium Černé luny. Tady určitě ne. To měla i naše babička, měla tu úžasnou větu vždycky, přesně když se naráželo na nějaké hrozné věci povahové, který ona výborně viděla u jiných samozřejmě. Jo. Bohužel se to někdy se nedalo prostě vyhnout ani tomu konstatování, že i našich příbuzných se to týká, sestřenice, bratrance. Tak vždycky řekla, od nás tohle nemá. Jo, protože samozřejmě v naší rodině je všechno v pořádku. Tam se nedá hovořit o nějakých věcech, které by snad jako nebyly košer. Takže možná jsem si říkal, zkusme si nejdřív přiblížit, než se pustíme do nějaké společné diskuze, tak si zkusme přiblížit, tady vidím, že ještě se tady právě přibližují taky nějaký pán. Dobrý den. V klidu někam přijměte místo. Asi by nejdřív stálo za to, protože že jo, ona je těžký tady ten archetyp definovat. Já jsem, když jsem měl takovou přednášku, po který se teda strhla lavina nějakých jako dotazů a i nějakých takových námitek, kdy jsem se snažil vysvětlit, že u tohohle archetypu je komplikovaná jedna věc, a totiž ta, že a takových archetypů není mnoho. V podstatě, když, a možná ještě začnu jinak, protože nedávno mi napsala nějaká paní, která sledovala nějakou moji přednášku, že jsem tam mluvil o schizofrenicích a že jsem řekl, že jsou to jako, že je tam něco zamrzlýho. A ona se proti tomu ohradila, řekla, že zná mnoho takových jako postižených lidí, kde nejsou nějak zamrzlí, že normálně mají rodinu, děti a žijou prostě vztahy a tak dále. A ono je, skutečně jsem si to uvědomil, že potíž té hlubinné analytické psychologie spočívá v tom, že my zkoumáme to nevědomí. Jo, my zkoumáme vlastně něco, co je mimo vědomí, co vlastně kam, že jo, člověk, kde se pohybujeme, jo, ve svém vědomí převážně. Jo, naše vědomí je něco, co známe. Není to pro nás jako záhadný, tajuplný, jo. Připojíme nějakou informaci, nějakou souvislost, jo, to vědomí se třeba posílí, nějakým způsobem se rozšíří, ale to je středobod našeho života, myslím běžně. Takže když samozřejmě řeknete, nebo já jsem řekl, že ty lidi mají v sobě něco zamrzlýho, tak když se na to podíváte z hlediska vědomí, tak musíte říct, ne, ale ne všichni, jo, žijou, mají rodiny, mají děti, mají vztahy. Ale já jsem vlastně mluvil o tom, že to se děje v tom nevědomí. Jo, a nevědomí, to je ta potíž. Jung si měl celoživotně prostě problémy, protože samozřejmě pořád jako vlastně, jak to chcete rozlišit, jo? Jak chcete poznat, že někdo má zkušenost s nevědomím a někdo jiný ne. Jako v jistém smyslu ji máme samozřejmě všichni. Jo, není možný být jako mimo oblast nevědomí. Ale kdo postřehne, co se v něm odehrává nevědomně? Jo, kdo to postřehne? Samozřejmě, že v momentě, kdy mám sen a ten sen mi něco sděluje, no tak jakoby něco z toho nevědomí se vytahuje do toho vědomí. Jo, je to jakoby, představa je taková, podle mě to je docela dobrá představa, že je to jako ryba, že jo, která se pohybuje někde pod vodou, tak vy zahlídnete nějaký pohyb možná, ale nevíte, co to je za rybu a teprve, když ji chytnete a vytáhnete ji na povrch, na tu hladinu, tak můžete začít si říkat, co to asi může být a nutno poznamenat, že
že do toho našeho vědomí mohou vstupovat archetypy ve chvíli, kdy už jsou připraveny. Buď je ten archetyp připravený vstoupit do toho vědomí, anebo to vědomí je připravený integrovat ten archetyp. Jo, takovýmhle způsobem vlastně probíhá jak něco jako proces, kterýmu Jung říká individuace. A teď jakoby je to komplikovaný, že jo, jak pořád jako upozorňovat na to pozor, jo, toto se mluvíme o nevědomých procesech, jo, o procesech, které jsou skrytý běžnému lidskému zraku. Takže samozřejmě, když mluvíme o archetypech, tak mluvíme o takovejhle úrovních naší bytosti. A když mluvíme, a k tomu teda musím poznamenat, že když archetyp už je, řekněme, reflektovaný, jo? To znamená, že máte třeba sérii snů a tam furt se vyskytuje nějaká postava, nějaká figura, temná nebo já nevím, jaká má nějaký charakter, jo? Má něco, co je pro ní typický, tak si můžete říct, aha, co kdyby to byl stín? Co kdyby to byl stín? A v tu chvíli už můžete začít zkoumat například svoje podvědomí stínové reakce. Jo, a třeba zjistíte, můj stín má takový a takový charakter, takhle a takhle se chová, a tudíž já můžu svým vědomím vyjít vstříc tomu archetypu, můžu s ním začít komunikovat a on mění svoji povahu. Jo, tomu se říká vlastně integrace archetypu a samozřejmě, že tenhle ten proces, který tou integrací archetypu jakoby procházíme, většinou se to děje podvědomně, když se to děje vědomně, je to mnohem lepší, pochopitelně, jo, je to kvalitnější ten proces. A při tomhletom procesu ten archetyp podléhá změnám. To znamená, že archetyp stínu, který zpočátku je brutální, a opravdu by se dalo říct, že je schopný způsobit od vraždy, smrtelné nehody a nějaký příšerný nemoci, což jsou běžné klinické zkušenosti, tak tou integrací, tou komunikací, tím dialogem dochází k něčemu, co bychom označili jako kultivaci toho archetypu a on už potom není tak brutální. Jo, ten stín je vždycky trošku krok za náma, ale prostě už neničí život. Jo, naopak, v podstatě naopak, stane se přínosem pro ten život. Jo? A to, takhle se chová většina archetypů. Tímhle způsobem můžeme pracovat s většinou archetypů. Ať je to archetyp animy, anima, stínu, persony. Jo, potom i ty vyšší nebo hlubší archetypy. Včetně archetypu bytostného já. Jo, i ten může procházet tímhle tím způsobem nějakým vývojem. Ale ta přednáška byla o tom, že existují archetypy, u kterých téměř, nebo v podstatě můžeme říct, že tam integrace není možná. Aspoň tak to vypadá, tak to působí. Jo, když jsme se svými kolegy to probírali, jestli bychom objevili nějaký takovýhle archetyp, tak nám vlastně naskočili v podstatě dva takovýhle. Jeden jako kdyby pocházel ze světa mužského nebo yangového, druhý jako kdyby pocházel z toho světa yinu. A ten jeden, tam by se dalo mluvit o tom, že to je ten Chiron, to je vlastně jakoby, ten taky objevíte v horoskopu, když se podíváte na svůj horoskop, tak zjistíte, že Chiron znamená, že to je zranění. Jo, je to zranění a zajímavý je, že je to zranění, který je neléčitelný. Jo, to je vlastně z definice. To zranění je neléčitelný. A zajímavý na tom je, že skrze toto zranění jsme sem přišli v podstatě, jako kdyby ten duch s tou hmotou byli v určitým rozhraní. Ten duch vstoupí do té hmoty přes takovýhle rozhraní a to potom můžete vidět ve svém horoskopu jako zranění. Jo? Říká se, že to je zranění, které nelze nikdy vyléčit, ale v momentě, kdy ho člověk přijme jako určitý typ bolesti, která k životu prostě patří, tak může ten Chiron být nesmírně zajímavým učitelem. Ale pokud máme představu, naivní představu, že bychom s tím teda měli něco dělat a že bychom toto zranění mohli jaksi definitivně překonat, tak budeme překvapený a možná i zklamaný. Jo? Protože tento typ zranění, já jsem vždycky říkal, k čemu se teda nejde přirovnat, aby to člověk pochopil i tu konstruktivitu tohoto archetypu, že na těle je třeba pupek prostě. Jo? Člověk si vždycky klade otázku, proč to je zůstává otevřený celý život? Proč? K čemu to je? Tím se nemůžete najíst, jo? Nic s tím nevyloučíte. Co to je za blbost? Jo? Já nevím, jestli znáte
jedno od Boris Vian napsal jednou nějaký takový, myslím, že se to jmenovalo Adam, Eva a třetí sex. Tuším, že to bylo nějaký drama, jo. A to začínalo tím, jak Adam sedí pod stromem v ráji a probírá se svými prsty u nohou. A říká, takový roztřepený. Proč nám to dal? K čemu nám to je? Eva neříká nic. Ale také se probírá prsty u nohou. Adam říká, kdyby nám dala radši pošťáckou uniformu, to by bylo mnohem užitečnější. Načež ze stromu spadne pošťácká uniforma. Adam bez zájmu pozoruje pošťáckou uniformu a říká, co to je, k čemu to je? Myslím, že to je docela dobře vystižená lidská situace. No a ten pupek, to je to samý. Prostě, jo, jako, jistě najdeme mnoho zajímavých odpovědí, jo, proč to tak je a k čemu to tak je, ale myslím si, že žádná z nich není definitivní a žádná z nich není uspokojivá. Ale fakt je ten, že prostě pupek zůstává otevřený a hotovo. Jo? Jako, můžete si představit, pro mě to je určitá představa toho Cheirona, protože právě skrze něj jsme sem přišli. Jo? Když se budete bavit potom s nějakýma východníma filozofama, tak vám řeknou, že v pupku stále sídlí vlastně ta síla toho života. Jo? A že tam je nějaká nit, na který právě do toho nevědomí vstupujeme. Že jo? A pořád zůstáváme ve spojení s tím fyzickým tělem. To znamená, že nějaký smysl to asi má. Jo? Může si o tom myslet, kdo chce, co chce. Prostě ten fakt zůstává takovejhle. A ten Cheiron je taky takovej. Jo, je to jakoby archetyp, který nemůžete integrovat. A ten druhý archetyp, který nelze integrovat, je Lilith. Jo, ten by vlastně pocházel ze světa Jinu. Dobrý den. Mám tady skvělý křeslo, nechcete ho? Za kolik ho dáte? Je velice levný, jo, asi 8 000 korun. Dobře. Vyrovnáme se potom. Děkuju. Dobrý? Ne, já vám fakt dám. Ale těžký je. Jo, takže ano, chcete. Sakra, zase to nevyšlo. Pojďme si tedy tomu toho Chirona nebudu víc přibližovat, jo? Protože dneska jsme se sešli kvůli Lilith. Takže přiblížíme si více teda to, čemu by se dalo říct nějaký příběh, nebo nějaký příběh, nějaký koncept, jo? Kterým lidstvo vnímá Lilith. Myslím si, že ten základní příběh říká, že jako klasicky, kdo je jako tak vzdělaný zhruba asi jako já v těchto těch věcech, tak byl vždycky přesvědčený, že tady nejdřív jako byl ten Adam, že jo? Jak zpívá Sváťa Karásek, Adam, jak se můžeš dočistit? Se smutně brouzdal rájem a kopal do listí. Houpal on se ve větvích stromoví, co chybí tomu chlapovi. No a myslím, že tomu bohu nějak se zdálo, že už toho bylo dost, a tak teda na něj poslal spánek a z těla mu vyňal kost a z toho stvořil tu Evu. Opravdu to je jako velmi zajímavý námět k úvahám, zejména tak do takových 16-17. Vám to hodně může jako motat hlavu. Jsou lidi, kteří s tím vydrží celý život. Předazují to svým manželkám. Jako důkaz toho, že jsou až sekundární a že teda mají poslouchat. Fakt je ten, že když jdete do těch... A samozřejmě, že teda tím chci říct, že z takový té oficiální struktury, té informovanosti naší, jsou vlastně většinou odstraňované ty nejzajímavější věci. Nevím, jestli jsou nejzajímavější, protože nám nikdo neřekl. A ty, který víme, zase tak zajímavý nejsou, protože ty už jsou jako propíchlí. Jako to už se ví, že o té kosti a o té Evě. Nebo proto, že někdo má dojem, že toto bychom vědět jako neměli. Jo? Protože by jsme právě mohli z toho být, mohli bychom dostat kopřivku, která ještě nemá jméno. Já ještě radši trošku počkám. Vypadá to, že se pořád ještě scházíme. Dobrý den, mám tady skvělý křeslo. Opravdu. Jestli chcete. Dobře. Já jsem to tak zkusil. Dobrý den.
Jsem zvědavý, jestli ty volné židle se postupně všechny fakt zaplnějí. A nakonec nikomu nezbyde, než jít do toho křesla. Takže řekněme, že ta informace o Lilith nepatří rozhodně do oficiálního, řekněme, jako kánonu církevního. Ale když potom pátráme v těch vyřazených materiálech, tak samozřejmě zjistíme, že zdá se, že celé to stvoření bylo mnohem zajímavější, že skutečně ten Pán Bůh se nechoval jako šovinista, ale rovnou z té hlíny uplácal muže i ženu. Je to vždycky překvapivý, když zjistíte, že Pán Bůh jako taky používá normálně zdravý rozum. Jako. V tomhle případě to tak vypadá. Potíž nastala ve chvíli, kdy, aspoň takhle jsem to četl v té jedné verzi, která mě úplně nadchla, při sexu nějak ta Lilith, což je ta původní žena, jo, stejně autonomní jako ten Adam, nějak úplně nechtěla furt být jako na těch zádech a měla zajímavý argumenty, jo, že jsou právě oba na tom jako stejně. No. Je to připomněl takový indiánský vtip, já nevím, jestli ho znáte. Jak nějaká běloška se nějak ocitne mezi indiánama a jak se tam provdá. A indián je takový poměrně dost vášnivý. Tak tam kopulují asi týden bez přestání, ona už toho začíná být unavená a on jí říká, no teď se týden neuvidíme. A ona si říká, to je dobře, aspoň si trochu odpočinu, ale on jí začne brát ze zadu, jako. Možná, kdyby to ten Adam vyřešil takhle, tak bychom nemuseli mít tyhle problémy. Každopádně Lilith prostě krásně jako ohrazovala tím, že má svoje autonomní, že má svoji autonomní pozici, jak v ráji, tak na tom celém světě. U Adama úplně nepochodila. Dokonce snad Bůh jí vyzval, aby právě jako jaksi respektovala mužskou nadváru. A právě na té Lilith je zajímavý, že řekla, že nic takového dělat nebude. Jo, že skutečně ne. Zaplatila za to tím, že byla z ráje vyhnaná a od té doby vede takovou zvláštní poloexistenci. Jo, řeklo by se, že je to jako první v podstatě z tohoto pohledu, když na to podívám mytologicky, tak je to první energie, která je podávaná tak, vnímaná tak, že nerespektuje božství. Jo, musí opustit ráj, dokonce se říká, že ona potom právě je za takovým tím, to říkal jednou, on měl Machovec, měl taky výborný, nevím, kde to vzal, ten mi to vyprávěl, takže právě ten Bůh se jako rozčílil nad tímhletím jejím jako počínáním a taky roztříštil na miliony a miliardy kousíčků. A ten Machovec ještě to vyprávěl tak, že právě jako každý ženě do srdce vložil jeden z těch kousíčků a proto, když muž právě naráží u ženy na nějaký, jako, nějaký odpor, který často vnímá jako iracionální, tak to je právě ta Lilith, jo, která je zajímavý, že se zapomnělo. Když se právě podíváte do těch horoskopů, tak zjistíte, že muži tam mají Lilith taky. No to není tak, že jako když se narodí žena, tak někde má v tom horoskopu umístěnou tu Lilith, nějak jako aspektovanou, a že muži ne. Jo? Tak, jak by si to přál asi profesor Machovec. Ne, ne, ne. Normálně v horoskopu každý muž taky najde Lilith. Jo? To znamená, že zdá se, že to je vlastně všeobecná nějaká energie. On taky, Machovec, ještě je stará škola. Já si pamatuju, že ono se o něm říkalo, já jsem kdysi za ním chodil do jeho bytu, protože jsme natáčeli v rádiu takový pořad, kdy jsme ještě vysílali jako Rádio Mama, tak jsme si říkali, někdo říkal, tady není pořad věnovaný ženám. Tady není prostě pořad, který by byl věnovaný ženám. A já jsem říkal, a víte, já říkám, ale to by chtělo filozofa, jo, žádný sociologii nebo takový sexuologii. Ne, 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 Plzák, jako to je dobrý, ale prostě chce to zajímavější pohled. A Jarda Dušek tenkrát přišel a říkal, hele, a ty víš o tom Machovcovi? Machovec prej je jako velký odborník vlastně na filozofii, která se točí kolem ženského světa. Tak jsem vymyslel
takový název, jmenovalo se to Pohled do zánědří. A když jsme přišli za Machovcem, tak on se úplně natchnul. Říkal, opravdu první díl se věnoval ženskému ňadru, ale ne jako mužskému pohledu na ženský ňadro. On tenkrát řekl... Ne, tak teď vás k tomu nikdo nenutí. Tamhle máte taky nějaký křeslo. Tady je všude spousta ještě místa, nebojte se. Jen pojďte. Ne, my všichni jako jsme rádi, že víme, kdo jste. Já si na to vzpomenu, co jsem chtěl říct, jo. A Machovec řekl, no, ženské ňadro. Když se bavíme o ženském ňadru, musíme nejprve zmínit podprsenku. To je druhý nejlepší vynález v dějinách lidstva. A samozřejmě okamžitě jsme se museli zeptat, no a který je ten první? No, splachovací záchod přirozeně. Tak jsme si říkali, není to jenom nějaký jako filozof, zdá se, že se zajímá o praktické otázky. Takže jsme s ním hodně řešili jako tady tyhle ty, celý ten ženský svět a bylo to jako opravdu fantastický. Skutečně myslím, že jeho nejlepší teorie, kterou za tu dobu, že asi 2 roky zhruba, jo, jsme vysílali s ním ten pořad, byla, proč se ženy při běhu usmívají. Za A, jako nevím, jestli vůbec jste si toho někdy všimli, jo? Já od té doby, je to dobrý pozorovatel. Ženy se při běhu usmívají. I stařenka, která se rozběhne za tramvají, se okamžitě začne usmívat. Proč? Ale proč? Protože žena, aby vyvolala mužskou touhu, tak se musí dát v jistém smyslu na útěk. Je jedno, jak to udělá, jo? Muž to musí takhle cítit. Jistě, že ruské filmy, kdy se takhle pronásledujou milenci mezi břízkami, patří do této situace. A on říkal, jako, ale proč se přitom usmívá? Proč? No, protože ona vyvolává tu mužskou touhu, která zároveň může být i nebezpečná, kdyby to bylo přemrštěno. A proto ona se usmívá, aby zmírnila, jaksi, aby došlo teda k tomu kontaktu, kýženému, co příroda potřebuje, a zároveň, aby to přežila, tak jo, jako třeba jako ta běloška, co si vzala toho indiána. A on právě říkal, víte, ona i slepice, když se rozběhne před tím koutem, ona se jistě také nějakým způsobem usmívá. Jenom přes ten zobák to nevidíme. Prostě mistr dedukce, opravdu jako pozorování dedukce. A on právě, já jsem se pak i se to o něm říká, že on jako skutečný filozof zůstal celý život víceméně sám, ale jednou prej nějaká taková větší osudová láska, což je klasický příklad Lilith právě. Jo? Říká se, že Lilith, když vstoupí do života, tak je to takzvaná ta femme fatale. Jo, femme fatale, to jsou ty ženy, kvůli kterým se opouští zavedená a harmonická manželství. Jo, všechno máme, hypotéku jsme zaplatili, děti už jsou na vysoký. A vstoupí Lilith a během týdne je všechno pryč. Jo, prostě všechno zničeno, dům v popelu. V pohodě, dobrý den. To všechno patří k tématu. No a on teda evidentně měl taky takovýhle zážitek, ten profesor Machovec. Dokonce se říká, že ta žena potom, že on skutečně byl právě, skoro by se dalo říct, filozof jeho připravený pověsit celou filozofii na hřebík, aby teda jako s femme fatale mohli uzavřít to šťastné manželství v domnění, že takhle by to šlo. Což je jeden z aspektů Lilith. Ona ten pocit ve vás vyvolá asi tak na 14 dní. A ona teda potom někam prchla a když se na to ptali toho Machovce, jako jak to, jak se vyrovnává jako s touto situací, tak řekl, mohla se stát lidskou bytostí, zůstala ženou.
To je, myslím, to je jako závěr hodnej mistra, jo, pokud ho vzal skutečně jako důsledně doslova. Takže, jak říkám, i teda profesor Machovec, budiš mu nebe otevřeno, který patřil mezi nejmoudřejší lidi tohoto světa, nebyl ušetřen výpadu Lilith v tomto smyslu. Jo, i ta se dotkla jeho téměř svatého života. Co to teda vlastně, a pak je druhý aspekt, o kterém se mluví, totiž všechno, co nějakým způsobem narušuje ženství, jo, co narušuje vlastně harmonické ženství. Mluvilo se dokonce o tom, to je zajímavý, může, ještě dneska si to přečtete třeba na internetu, v té Wikipedii, že takzvaný ty náhlý úmrtí dětí, když to dítě zemře ve spánku tím, že přestane dýchat, což jsou jako opravdu nějaký případy, naštěstí ne moc častý, ale dějou se, tak se to taky přikládá Lilith, o který se mluví, takže se jako plíží vlastně někde mezi těma dětma a ona je jako rdousí, škrtí. Říká se, že Lilith, na Lilith nakonec byl vlastně ten ďábel jako partner a že spolu teda přivedli na svět hejna démonů. Jo, takhle se o tom jako, takhle si to taky můžete přečíst. To znamená, že dalo by se říct, taky se mluví o tom, že to jsou ty třeba spontánní potraty, jo? Že zatím taky stojí vlastně tato energie. Jakoby narušovala život, jakoby destruovala život, jo? Jakoby tam bylo něco, co je životu nepřátelský. A já, když jsem mluvil o tom na té přednášce, tak jsem tyhle aspekty musel zmínit, protože patří samozřejmě k Lilith, ale hlavně jsem mluvil o tom, což je velmi těžký pro člověka. My jsme takový pošetilci, kteří se v hloubi svých duší domnívají, že vlastně vše je určeno k nějaký spáse. Jo, spásou bychom skutečně mohli označit právě tu integraci. Jo, jestliže mám stín a pracuji s tím stínem a on vstoupí do mýho života jako partnerský, jako přátelský archetyp, tak bychom mohli mluvit o spáse. Jo, že tady v tomto smyslu došlo k nějakému vyrovnání, k nějaký harmonizaci. A samozřejmě, že zejména ten, komu do života vstoupila Lilith, tak se skutečně bude domnívat, že jí to zachrání, protože je taková nešťastná. A že by jí to určitě pomohlo, kdyby se stala součástí party. A pak je překvapený, jo, protože se to obvykle neděje. Já mám dojem, že jsem dokonce čet, a teď nevím, jestli to byl Nietzsche, nebo Nietzsche totiž měl taky takovouhle femme fatale, ta se objevila v jeho životě. A to byla žena, kterou si vzal nějaký ruský voják, nějaký šlechtic, a ona si ho vzala jenom proto, že on řekl, že jestli to neudělá, tak v její přítomnosti si prostřelí hlavu. Jo? Proto vždycky to bývá spojený s takovýhlema nějakýma jako událostma, ne tak úplně běžnejma, jo? No a já jsem tam tehdy říkal, že samozřejmě to, co by člověk měl primárně mít na mysli a na co by se měl soustředit, je, že tenhle ten archetyp skutečně stejně jako ten Chiron není vhodný k té integraci. On vlastně není vhodný k integraci a integrovat se nedá. Jo, může to vypadat, že s náma vede nějaký dialog, leč kdy si to rádi namlouváme. Ale o dialog ve skutečnosti nejde. Tady pejsek jako se dožaduje co asi. Nevím, něčeho se dožaduje, ale tak jako hezky, tak jako mile. A samozřejmě, že to vyvolalo velkou diskuzi, jo, protože to je, jak říkám, na to byla zaměřená ta přednáška a já jsem se snažil říct jenom tady to a ta diskuze v jistém smyslu bouřlivější z publika zaznívalo, no ale přece co kdyby, co když člověk tomu dá všechno a odevře to srdce, jo, a dá tu lásku, prostě ta Lilith jistě také na to zareaguje a jistě také se potom náš život změní k lepšímu, to si myslí každý, kdo s tím nemá zkušenost. Myslím v tomto smyslu. Jo, pokud tím někdy projdete, tak potom zjistíte, že by člověk naopak udělal nejlépe, kdyby si uvědomil svoje lidské hranice a prostě raději zůstal na svým byť menším okrsku a nesnažil se prostě o něco, co v tomto smyslu ty nemožné věci jsou velmi lákavý. Jo, to je náš dennodenní chléb. Ale v tomto případě to vede k velkým potížím a často skutečně ničivým. Dobře, tak takhle to jako proběhlo
Ale když jsme se dohodli s Honzou, že budeme jako že v téhle debatě budeme pokračovat, tak já jsem k tomu sahnul i proto, že jsem od té doby tady ten archetyp jako pozoroval, sám jsem s ním měl velmi zajímavou zkušenost. A je zajímavý, že když chcete pracovat tady s tím archetypem, nemyslím ho integrovat, myslím tím vůbec se vůči němu nějak vymezit, v tom smyslu, aby teda nezničil váš život, jo, aby ho totálně nedestruoval, tak vám vlastně nezbyde, než se právě podívat, kde tu Lilith máte a jakým způsobem je aspektovaná. A pak můžete si trochu představit, odkud přichází, jo, ten, řekněme, destruktivní element, jo, se kterým si myslíte, že se domluvíte, ale pak zjistíte, že nejlíp uděláte. On mi to říkal jeden astrolog, to se mi líbilo nejvíc. Nejlíp uděláš, když se prostě stáhneš do chrámu svého srdce. Jo, zůstaneš v chrámu svého srdce, tam ona nemůže. V tomto smyslu. Jo? Tam jako i pro ní je nějaký druh jaksi hranice, který nemůže překonat. Přišla mi na to jedna z nejzajímavějších odpovědí, byl nějaký mail, kde jakási paní psala, ano, já jsem se zájmem vyslechla vaši přednášku, ale musím říct, že jako se vším, co jste říkal, úplně nesouhlasím. A představte si, že jeden z těch, protože neříkejte mi, že tento archetyp má pouze negativní a drtivý aspekty. Žádný archetyp takovej není. Jo, jako nic není jenom drtivý, nic není jenom likvidační a jenom ničivý. A ona říkala, jenom pro vaši jako informaci, třeba by vás to mohlo zajímat, když se mluví o pozitivních aspektech Lilith, tak si například představte takovýto zvíře, kde je každá ta šlacha napnutá, který je připravený vlastně k běhu, ke skoku, jo? Který je jako plný toho života, vlastně jako kdyby naplněný životem, jo? Naplněný tou strunou té energie. Jenom to spustit prostě. Jo? Tak to je ten nejpozitivnější, aspoň takhle mi to tenkrát přišlo, jo? To je jeden z těch nejpozitivnějších aspektů Lilith. Podle mě velmi zajímavý, jo? Protože samozřejmě, co vás tomu napadne, je to nějaká divoká síla. Jo? Je to nějaká divoká síla, která je schopná v tomto smyslu se neřídit ani jako tím, tou boží prozřetelností, ani tou boží vůlí. Prostě, jo? Má svoji vůli. Má prostě svoji autonomii. Tak jsem si říkal, to je fakt zajímavý. A uvažoval jsem o tom dál a potom další úvahy, já teda vím, že je tak tady hloupý něco jako doporučovat, jo. Ale na Netflixu, který mi přijde, že bude za chvíli horší než celý Hollywood, ale prostě myslím tím ta stoka té průměrnosti, jo, jako lákavý. Jo, jak říkal Jaroslav Dušek, ono, když jdete kolem McDonaldu, tak vy víte, že to je prostě pro vaše tělo a pro všechno, že to je jed vlastně, jo. Ale ono to má v sobě ten jed takovou nějakou lákavost, prostě, že si řeknete, ano a co? Co to? Ať je KFC. A tohle je něco podobného, jo. Myslím si, že tyhle ty úrovně toho jedu společenského jsou vlastně v jistém smyslu podobný. A mě kdysi jeden můj kamarád doporučoval takový seriál, jsem mu říkal, to je seriál, já se nechci dívat na žádný seriály. Jako kouknete se na jeden díl, druhý díl, pak si řeknete, že jako ještě to třetí, a pak najednou zjistíte, že to má 8 řad prostě po 20 dílech, jo. Říkal, jmenuje se to Lucifer, já nevím, jestli to někdo zná, jo, běží to tam, běhá to tam. Lucifer, a on mě zaujal tím, že říkal, že tam je jako poměrně neortodoxní pohled jako na tady tu energii, že to je prostě, že on žil v tom pekle, byl to strážce pekla, měl to za trest uložený, protože chtěl se vzbouřit, že jo, proti nejvyššímu. A nejvyšší ho teda nějak jako srovnal do latě a pak mu řekl, a budeš hlídat prostě to peklo a budeš tam hlídat ty duše a budeš jim tam dělat to peklo prostě, jo. No a Lucifer nějak po nějaký době ho to přestalo bavit a tak s tím seknul, odešel do Los Angeles, což dává smysl. A tam si otevřel nějaký bar a tam prostě jako v klidu jako existuje. To, co je na tom jako nejméně zajímavé, je to, že jako se zamiluje do nějaký detektivky a proto každý ten díl má jako detektivní zápletku, ale naštěstí oni jsou tak chytrý ty scenáristi, že vždycky to, co řeší momentálně ty dva, jo, kolem kterých se to točí, tak to vždycky je v té kauze ty nějaký vraždy a tak dále. Proto to neříkám, to není na tom to nejzajímavější pro mě. To, co je na tom úplně nejzajímavější, a říkal jsem si, že ty lidi museli
jako to dělat nejenom jako pro jako čistou bych to řekl, komerci, takhle se to dneska říká, že? Komerci, že tím se chce říct, že to se dělá jenom pro peníze. Takhle jsem to teda pochopil. Jo? Komerce se dělá jenom pro peníze. Tak vypadá to pro mě, že tak úplně tak není, protože jedna z hlavních myšlenek je, že každý, kdo se ocitne na planetě Zemi, tak podléhá transformaci, včetně toho ďábla. Jo? To se mi na tom zdá jako velmi zajímavé. Když ho vidíte na začátku, tak je to opravdu hovado. Sebestředný, takový jako... jako kdyby nevnímal, co se děje, ale má teda jednu zajímavou vlastnost. To je u něj zajímavý, že on, když se někomu podívá do očí a zeptá se ho, po čem touží, tak on mu to řekne. A nikdo není schopný tam jako zalhat, jo? To docela pomáhá při tom vyšetřování. A právě on se zamiluje do té detektivky, do nějaký takový dívky, která tohle nemá. Jediná si všech lidí na tohle nereaguje. Taky zajímavý prostě. Tam to kouzlo nefunguje prostě, jo. Takže to tak jako člověk sleduje. No a samozřejmě, že jo, když už to pak začnete sledovat, tak mně se na tom seriálu vlastně asi nejvíc líbí to, že se mi zdá, že ti tvůrci jsou velmi zasvěceni do současných metafyzických struktur a že je opravdu docela zajímavě předávají. Bohužel 80% toho je ta vata. Jo, to, což se mi zdá trochu hodně, no ale proto to nemůžu doporučit. Ale jinak jako v něčem to je fakt zajímavý. No a teď tam je taky totiž Lilith. Jo? Je tam jeden díl, který je věnovaný Lilith. A to bych chtěl, ten bych chtěl jako trošičku přiblížit, protože jsem si říkal, tak oni se taky na to koukají jinak. Taky mají na to trochu jiný úhel pohledu. Jo? On má nějakou takovou démonku, ten Lucifer, která mu dělá bodyguarda. Jo? Už nevím ani, jak se jmenuje, to ani není podstatný, ale ukáže se, že je dcera Lilith právě. Ona, jo? Tato démonka. A je tam pak nějaký díl, který jde do minulosti, do nějakého roku třeba 46 po válce, je noirovej, to je taky hezký, je černobíle udělaný prostě, kdy Lilith si zavolá právě ďábla a řekne mu, potřebuji, abys mi s něčím pomohl. Ona totiž má prsten a jak byla vyhnaná z toho ráje, tak ona si vzala kousek toho ráje sebou. Má ho v prstenu. A ukáže se, když to hodně zestručním, že jsou tam nějaký dva týpkové, který se domnívají, že v tom prstenu leží ta nesmrtelnost její. Jeden chce tu nesmrtelnost kvůli tomu, aby ovládal lidi. Druhá žena chce nesmrtelnost pro svého muže, protože on umírá. A jí se zdá jako nepřijatelná myšlenka, že by její muž zemřel. A proto je ochotná zradit svoji kámošku, Lilith, a ukrást jí takovým jako docela hnusným způsobem ten prsten. Lucifer to projasní, objasní příběh jakoby mohl skončit. Ale zajímavý na tom je, že to vrtá hlavou tý Lilith. A ona říká, na té smrtelnosti něco bude. Když lidi kvůli nesmrtelnosti jsou ochotní dělat takovýhle věci. Taky bych to ráda poznala. A tak se vzdá svojí nesmrtelnosti. Prostě se jí vzdá. Jo, ona jí potom vloží do toho prstenu, ten bílej kámen z černá a požádá Lucifera, aby hlídal teda tu její jaksi nesmrtelnost. A já jsem si říkal, to je zajímavý. Jo, řeklo by se, že jako běžný způsob by přece musel naznačit, že ta Lilith je právě nějaká jako potvora. A ono ne. No a já mám toho svého kamaráda, už jsem se tady o něm několikrát zmiňoval, bohužel jsem jednou řekl, že se jmenuje Pavel Černý a hned mi napsal nějaký pán a říkal, lidi začali googlit, vy googlili si mě, já se taky jmenuji Pavel Černý, ale já to nejsem. A oni mi furt píšou. Tak ten to není. Jo? Tomu nepište, prosím vás. A on přes to kivadlo tak jako umí nějaký věci prostě googlit a... A já jsem mu řekl, hele Pavle, zeptej se tam nahoru na tu Lilith prostě, jo. Protože člověk se tady setkává s nějakýma materiálama, který kdo ví, kde se vzali, jo. Kdo ví, jak na to lidi přišli a jako proč vlastně v sobě neseme jako tady tohle, jo. Jako řekněme to stigma, nebo vlastně stigma, který nese ta Lilith. A on to teda nagooglil, zeptal se přímo toho stvořitele, říkal, hele, jak ty to máš jako s Lilith, jako. Proč jsi vlastně vyhnal z toho ráje?
A odpověď byla skutečně, až bych řekl, šokující. A myslím si, že pro většinu lidí naprosto nepřijatelná. Protože odpověď zněla Lilith, jedna z nejlepších energií v tomto vesmíru. Jedna z nejzajímavějších energií v tomto vesmíru. Pokud Lilith něco v sobě nese, pak je to schopnost mystického prožitku a schopnost svobody bez omezení. Svobody bez omezení. Proto stvořitel se vyjádřil v tom smyslu, že patří k jeho nejoblíbenějším aspektům. Jo? K aspektům, který vlastně jako má nejradši. A samozřejmě, že tady vzniká komplikovaná otázka. Velmi komplikovaná. Protože on dokonce tam potom řekl, lidé, kteří mají hluboko ve své duši vetkanou Lilith, tak právě mají tyhle ty schopnosti. A dokonce tam přímo bylo řečeno, tito lidé, když něco dávají, tak v podstatě skrze ně dochází ke změně toho vesmíru. Zajímavé je, že těm lidem se nikdy nic neubyde, jinde nic nepřibyde, ale ta otvírá se vlastně ten mystický úhel pohledu na svět. A já jsem si pak říkal, a to je vlastně pro mě to téma jako to dnešní, jo, proto jsem si to nechal takhle jako na závěr toho výkladu. Já si myslím, že úplně nejkomplikovanější věc, na kterou narážíme v našem asi duchovním životě, ale ona, ten duchovní život se jistě prolíná do našeho běžného života, že jo, do sociálního, do ekonomického. Co to vlastně je ta svoboda? Co to jako je? Víte, on tam přímo řekl, jo, ty řeči, které se vedou o Lilith, to, co je jakoby to stigma, kterým je zatížená, to by se dalo shrnout do jedné jediné věty. Lidský strach. Právě z té svobody. Lidský strach ze svobody. Lidský strach z mystiky. Protože když byste sledovali mystickou cestu, tak zjistíte, že ona má několik neuvěřitelných úskalí. Jedno z úskalí například je vzdát se sebe. To je velmi komplikovaný. Nejhorší snad úskalí je vzdát se i toho Boha. Prostě vzdát se všeho. Vzdát se úplně všeho. To je nějaká cesta ke svobodě, jo? To je nějaká cesta. Vzdát se jakýhokoliv lpění. A jestli někdo řekne, že se vzdal jakýhokoliv lpění, tak já se vlastně vnitřně musím trochu smát. Protože kdo tohle může říct? Jestliže si to sám sobě někdo namlouvá, tak to bude přesně ten člověk, který bude s tou Lilith, který zavolal Lilith, přijď. Přijď. Přijď mě poučit o svém rozměru svobody. A narazí na to, že Lilith je svobodnější. Ještě svobodnější. Jo? Já nevím, napadl mě přitom takový obraz, on je v jistém smyslu legrační, ale trochu jako kdyby do toho patřil. Nevím, jestli víte, jak orlové bojujou o samici. Jo, to je jeden z těch, tam bych řekl, že taky jako kdyby se objevovala ta Lilith, jo. Protože orly vylítnou 2 kilometry do výšky, pak se chytnou za ty pařáty, přestanou mávat křídlama a padají k zemi volným pádem. Orlice to sleduje, asi se zájmem, protože prohrává ten, kdo se první pustí, jo. Tam někde bych řekl, že člověk by mohl lehce vytušit, kde je rozměr svobody, kterou nese v sobě Lilith. Já nevím, jestli jezdíte autem, jestli jste si toho někdy všimli, podobnou soutěž pořádají třeba kosové, jo, nebo takový různý, jako takovýhle ptactvo. Oni čekají, až pojede auto a pak musí prolítnout těsně před tím autem. Nevím, možná kosice taky sleduje prostě výkony. Ale já to pozoruju už dlouho. Si říkám, proč to dělají? Jako, k čemu je to dobrý? No? Pardon? Fakt jo, to jste sledovala vy? To je neuvěřitelný. Máte asi silně aspektovanou Lilith. Já vždycky viděl o kosy. I když jako nevím, takhle jsem to nepozoroval. Vím, že jsou to nějaký ptáci prostě. No. Jo, jako může to tak být, může to tak být.
Mě to připomnělo totiž ještě jeden vtip. Ten jsem, myslím, ještě ani nevyprávil. Jak na hraně propasti sedí, teď nevím, myslím, že to je vrabec. Sedí takhle na hraně propasti a najednou přesně takhle skočí do té propasti, letí. Těsně nad dnem té propasti to nabere, vykrouží, prostě vylítne si zase nahoru. A takhle jako to dělá. A okolo letí právě, myslím, orel a říká, vrabec, co to tady děláš? On říká, no co, jako, je krásný den, mám to v paži, pak tady blbnu. Můžu s tebou? Ale tak jasně, že jo. Tak orel a vrabec takhle letějí dolů a vždycky těsně nad dnem té propasti to vyberou, vykroužejí, vylítnou zas nahoru. A okolo jde slon. A říká, vrabec, orel, co to tady tak jako děláte? No co, jako pěkný den, ne, máme to v paži. Pak to je tak jako blbne. Můžu s váma? Ale jasně. Tak skočej. Já to říkal, že si vždycky představuji, jak vleju k tomu slonovi ty uši. Jako. No a letěj, že jo. Teď se blíží to dno té propasti a vrabec se takhle otočí na toho slona a říká, tyhle, ty to fakt máš ale v paži. I tam někde by člověk mohl jak se zachytit nějaký aspekt tý Lilith. Takže samozřejmě ten praktický problém, protože já si myslím, že já furt trvám na tom, na té neintegrovatelnosti tý Lilith, jo. Protože domnívám se, že skutečný kontakt s Lilith můžeme navázat až tehdy, když se aspoň přiblížíme rozměru její svobody, rozměru její divokosti, rozměru její mystičnosti. Dokonce si myslím, že to je jediná účinná ochrana vůči její energii. Protože jinak samozřejmě musíme konstatovat to, co bylo řečeno zpočátku. Že má drtivý vliv na náš život, že nehledí ani napravo, ani nalevo, že nevyvine žádný typ, ne soucitu, ale sentimentu vůči našim slabostem. Prostě v tomto smyslu je zcela nekompromisní. A proto si myslím, že jak si v tom běžným konvenčním rámci, kterým jsme syceni a který sytí taky náš život, je třeba říct ano, ten archetyp je vlastně negativní nebo destruktivní pro lidský život, ale zároveň si myslím, že je dobrý upozornit na to, že existuje určitá úroveň svobody, byť je pro nás třeba prakticky nedosažitelná, jo? Byť je pro nás třeba jenom jako nějaký typ ideálu toho, té divokosti, té skutečné síly, toho naplnění, toho té plnosti života. Takže jsem si vzpomněl, jak Jung někde definuje božství a mně se to jako líbilo. On se nesnaží o nějaký metafyzický definice, on říká, je to moment, kdy energie proudí naplno. Jo, kdy energie skutečně, on tomu říká libido, že jo, kdy to libido proudí naplný knedlík, jo, kdy to fakt jako teče, proto asi některý lidi berou drogy, protože chtějí aspoň mít iluzi toho prožitku. Jo, on pak sice zmizí, to je na tom to nepříjemný. Já vždycky říkám těm, co berou ty drogy nějak hodně, tak jim říkám, hele, dělejte si, co chcete, ale všimněte si, že vaše tělo se toho zbavuje. Jo, kdyby to bylo něco, co si to tělo nechá, jako ve smyslu, jako je, to je dobrý, to použiju, to budu. Myslím, že žádná droga tohoto typu neexistuje. Jo, jako, která myslím ty psychoaktivní, jo, který jako rovnou to tělo to potom hledá způsob, jak to vyloučit, takže to je taky taková zvláštní zpráva, která by nás mohla aspoň jaksi upozornit, jo, že to může být zajímavá exkurze, ale nevím, jestli do jaký míry je to cesta, to ať si posoudí každý sám. Takže já jsem chtěl jenom upozornit na toto, jo, že Lilith má přinejmenším se pohybuje v těchto dvou úvratích. Jedna prostě ničivá, likvidační, femme fatale, prostě kvůli který, jak říkám, i rozumný muž zničí vše, co budoval celý život během dvou dnů. Aby se následující zbytek života jenom podivoval nad tím, proč to tak vlastně udělal, neboť Lilith zcela jistě mu během 14 dnů řekne, no tak vidíš, no a teď jsi připravený mít to v paži. Teď už skutečně leď, ole.
právě tam, kde ten muž už koncipuje jako novou rodinu. Tak to je z mojí strany všechno a samozřejmě, jak říkám, já bych nikdy nepodceňoval, protože to je to nejtěžší, že někde se pohybuje vlastně nějaká naše ideální potenciálita, jo, něco, co vnímáme jako, jako skutečně svůj vlastní potenciál, ale zároveň někde se pohybujeme reálně. Jo, v jistém smyslu, tam jsme prostě a bohužel, když to chceme posouvat, tak ono to tak úplně nejde jako těma kosmickýma skokama. Jo, bohužel ta praxe říká, že jenom takový ten, to vytrvalý pinožení, ve kterém člověk snad nalezne časem i nějaký zalíbení, může někam vést a člověk nikdy neví, kdy to bude, kdy nějaký ten výsledek přijde a jestli vůbec. Tak to je z mojí strany všechno. Mě velmi zajímá, co to ve vás, co to vyvolává ve vás. Ano? Chtěla říct, že já to zkusím nedopadnout. Že Mitalili přijde něco jakože dělá tu největší, jakoby tu nejšpinavější práci, jako kdyby se střetla s tím člověkem a nastavila mu to nejtvrdší zrcadlo a vlastně ho vytrhla z nějakého života. A že ten pozitivní aspekt je vlastně jako transformace mi přijde, že člověk najednou vlastně přijde o všechno, dostane nebo zjistí, kde je ta jeho achillová pata, přes toho jako čapla a najednou prostě všecko jako na sobě dvou přijdu zmizí a to se z toho může jako objasit, anebo prostě začne hledat a nastane jako hodně hluboká transformace, že vlastně možná to je jako poslání chvíli nebo něco takového. Jo, jako a právě jako já se naprosto souhlasím s tím, co říkáte, a jenom bych k tomu poznamenal, že ta Lilith to nemá v úmyslu. Já si ani nemyslím, že by toto bylo její poslání. Já si myslím, že to je její přirozenost a že to je její podstata. Jo, že ona pro mě reprezentuje skutečně tu svobodu toho božského aspektu. Jo, já vždycky, když se dostáváme s klientama do těch metafyzických úvah o povaze stvořitelství, tak jim říkám, zkuste si představit stvořitele nebo stvořitelskou sílu jako tu úplně nejšílenější. Jo, neboť kdyby se měla řídit jakoukoliv praktickou úvahou, tak nemůže zaplavit planetu 8 miliardama prostě trotlů. Jo. Což jsme my teda, mám na mysli, já se bez toho nějak nevýjímám, jo. Jako, to jsme my, který se tady chováme takhle prostě, jo. Kdyby kdokoliv, kdo má na to jakýkoliv nepatrný, sebenepatrnější vliv, kdyby použil jenom trochu selského rozumu, tak to neudělá. Jo. Neudělá to prostě, jo. A já si myslím, že ten jeden z těch podstatných důvodů, proč se to děje, je právě tenhle ten rozměr svobody, jo, který v jistém smyslu má v paži úplně všechno. Jo? A to je to, takže já si opravdu, to jen jsem chtěl poznamenat. Jo? Praktický důsledek může být ten, o kterém mluvíte vy. Že to člověka nutí se transformovat. Jo? Protože jakoby někde v sobě máme jakýsi povědomí, nějaký ponětí o rozměru svobody, který mu zdaleka nedostačujeme. Přesto tu je. Jo? Přesto tu existuje. A je v tomto smyslu ohromnou inspirací. Ale jako nemyslím si, nebo nevím, jo? Je to vždycky těžké tomu přikládat nějaký úmysly, nějaký rozměry tohoto typu, jo? Protože si myslím, že nějaký záměry a takovéhle věci, to se asi spíš slučuje s lidským životem, jo? S životem jednotlivce. Já nevím, zkrát jsem slyšel, co Bůh všechno chce a co nechce. A stejně si myslím, že člověk vlastně tím jenom zakrývá svoje vlastní úmysly. Jo? Právě ty nevědomí. Jo, kdy si nechce připustit například to, že by nejradši jako, co mi to psala jedna ta paní, potřebuju k vám na terapii. Říkám, no, to je hezký, ale já fakt nemám vůbec pro vás prostě místo. No, myslím si, že když si myslím, že by se celý svůj měl vyhladit, že to je dostatečný důvod, abych byla léčená. Ta aspoň připustila, že si to myslí ona. Jo. V mnoha jiných myslích je úplně stejná představa, jenom řeknou, no, Bůh by s tím už měl něco udělat. Jako. Už by to chtěl nějaký zákrok. Jo. Takže takhle jsem to myslel. Jo. Jako mnoho úmyslů tam někam do těch metafyzických sfér přisuzujeme my sami. Jsou to naše vlastní skryté úmysly. Jo. Akorát si je
neradi připouštíme. Že někdy jsou mimo rozměr naší vnitřní představivosti, jo, nebo právě té svobody. Ano, ano. Jenom bych potvrdil, že ten princip je hodně transformační, že jde proti sebe uspokojení. Když by někdo byl svatý a měl pocit, že už je nejsvatější, tak by to šlo nevědět. Přesně, přesně. A tam já jsem se chtěl zeptat, ten příběh Lirik má takový prozaický začátek, jaký mluví, že nezráje. Má to být i nějaký prozaický konec. Protože Gnoze uvažuje o perverzní Sofii, která se pak zase vrátí k otci a Bohu. Ano, ano. Jako tam je zajímavý u té Sofie, že jo, když ona se vlastně vrací zpátky tam, odkud přišla do toho svého zdroje, tak zároveň ale nese zodpovědnost za svět, který už mezi tím stvořila. A ona ačkoliv se vrací zpátky do té své původní, do toho svého původního zdroje, tak ponechává v každé částečce toho prostoru svoji podstatu. Což si filozofové vždycky vysvětlovali tak, že prakticky vzato, jestliže k té moudrosti, což znamená Sofii, že jo, jestliže k té Sofii, k té moudrosti získávám nějaký vztah, tak najednou zjistím, že ona je skutečně zůstala přítomná. Jo? Sice je jako zpátky doma, ale zároveň je plně přítomná tady. A mám dojem, že nějak velmi podobně to bude i s Lilith. Jo, že ty naše představy o jejím jako vyhnání jako byly. Já vím, že někdo kivadlem něco kejve, jo, ale tady nejde o tu informaci jako takovou, ale jde o to, co ta informace dělá v naší duši, jo, co ona tam jako vlastně jako práci tam odvádí. A já jsem třeba okamžitě to vnímal, takže ta informace je naprosto ryzí, jo, z důvodu, který jsem se tady pokusil vysvětlit. Takže bych řekl, že to tam může být, jako, že to je vlastně, jak říkám, to tež, jo. Zatímco Sofie tu ponechávala moudrost, a my potřebujeme získat lásku k moudrosti, pak bychom mohli říct, že Lilith tady ponechává svobodu. A my samozřejmě potřebujeme získat lásku ke svobodě. Ale když sledujete, že jo, slovo svoboda prostě je jedno z nejprofanovanějších slov vůbec, jo, protože je ohromně často používaný a zneužívaný a manipulovaný a prostě různým způsobem jako přetvářený, deformovaný. Ale skutečná svoboda podle mě je opravdu snadno je možný vyjádřit prostě v tom, mám to vnitřně tak, jako že chci žít a zároveň nechávám žít. Je to tak prostě. Sobě samotnému dovoluju žít naplno a dovolím to těm druhým, ať taky žijou naplno. Jo? Tady bych někdy cítil ten kořen, tý Lilith, takovej ten jakoby asi nejlepší pro ten náš život. Ale jsem rád, že jste to znovu připomněl, protože skutečně to je tak, že přesně ten moment, ve kterém si člověk řekne tak a mám to, je zároveň tím momentem, kdy prostě odevírám stavidla Lilith a ona zcela nepochybně se objeví, jo, zcela nepochybně. V podobách nejnemožnějších, nejnelogičtějších. A samozřejmě prostě takhle to je, jo. On Jung někde popisuje samozřejmě daleko střízlivějším jazykem tenhle ten typ. On říká, že to jsou, popisuje tam několik typů žen a říká, že u ženy, aby ona vlastně byla jaksi harmonická, aby její život byl harmonický, tak je nutno vyvážit dva základní proudy, který ten její život napájí. A to je vlastně mateřství a eros, který jdou jako kdyby trochu proti sobě. Jo? Dalo by se říct, že jsou to tak trochu protiklady, takže ta žena, pokud na tom chce pracovat, tak musí tyhle ty zvláštní protiklady v sobě vlastně vyvážit. Jo? A samozřejmě, že ty ženský typy vždycky jsou popisovaný spíš, takže to, že převažuje jedna anebo druhá část, že jo. Když převažuje to mateřství, tak je to takzvaně hyperprotektivní matka, že jo, před kterou ty děti utíkají, protože ona je tak miluje, že se to vlastně nedá vůbec vydržet. Ale jako jsou, myslím, že Lilith blíž je ten druhý typ té ženy, která právě má jako velmi silně vyvinutý ten eros. A to jsou vlastně takový ty, jakoby, jak bych to řekl, přesně jsou to ty femme fatale, jo. Tam je velmi zvláštní, že jí daleko víc zajímá ten erotický jaksi moment, než právě ten mateřský. Ten mateřský je prakticky potlačený, jo. To je právě ten důvod, proč ona se o toho muže nepostará. Když ona ho vytrhne z jeho prostředí, to jako udělá skvěle, jo. Ale dál se o ně nestará. Ani neví, proč by to dělala. Zdá se jí, co blbne, jako.
si vymyslí nějaký takový divný, jako, nějaký divný řeči. Něco o nějakým, o nějaký zodpovědnosti, o nějakých závazcích, o nějakých dohodách. Jako, co, jako, jaký dohody prostě, žádný dohody nebyly. Že jo? Jo, to je vlastně, a on právě tam je zajímavý, že Jung pak říká, že když ty typy žen pozorujete, že oni působí jako takový, nevím, nerad bych je přirovnával k hyenám, jako protože hyeny nejsou moc přitažlivý zvířata, ale něco hyenistického v sobě mají, jo? Protože jako narušejí vlastně něco, co je už neúplně zdravý, v tom v smyslu je to taky transformační, protože tam, kde je harmonický vztah, tak tam, jako, tam lidé jako v tomhle smyslu nemá svůj prostor. Že jo? Ale tam, kde jako vlastně jsou postranní úvahy, nějaký takový, do toho vztahu se vloudějí, tak tam okamžitě to nastoupí. Samozřejmě, že jo. Takže a jak si tenhle typ ženy tam vstoupí, provede léčbu. A můžu vám říct, že je mnoho případů, překvapivě mnoho případů, kdy po tomhletom otřesu se ty lidi k sobě znovu vrátí a ten, kdo vlastně odchází s tím nejtěžším zraněním, je právě tato žena, tato vlastně jakoby, jako řekněme, ta, která se tam jako takhle vloudila, jo. Ta, která jako, jakoby čistě tím erotickým nábojem jako posedlá, jo, nebo postižená. Takže to teda zmiňoval i Jung, těch případů samozřejmě je mraky, že jo, protože ona pak zůstává sama. Poněvadž jako, to víte, no. Možná, že ten ďábel by pro ní byl zajímavý partner. Pak by se mohlo soutěžit o tom, kdo to má víc v paži mezi nima, no. Kdyby je to zajímalo. Tak děkuju, to je... Jestli ještě můžu doporučit, je výborný australský film jako Vím, kde Harvey Keitel přijíždí jako léčitel nebo psychoterapeut a byli do rokové. A mohu doporučit. Jo. Já myslím, že Jung by taky o tom mohl něco vyprávět, jo, protože se ví, že on jako úplně monogamní život nežil, on se o tom teda nikdy moc jako nezmiňoval. Jedinou zmínku vodně, kterou jsem kde četl, byla, že on ve chvíli právě zřejmě, kdy ta Lilith jako vstoupila do toho jeho života a byla tam asi hodně intenzivně, tak on nakonec jediný východisko, který našel, byla právě ta polygamie, která v jeho případě otevřená. Což není taky úplně běžný, jo. Hodně lidí žije polygamii, ale ne úplně otevřenou, jo. On to žil otevřeně, protože v tomhletom smyslu byl jako poctivý. Ale on sám právě se někde zmiňoval, že on to nikdy nedoporučoval žádnému ze svých pacientů jako léčbu. I když jeho to vlastně vyléčilo. Jo, on byl neurotizovaný a kdyby, nevím, jak by to vypadalo v jiném případě, ale zmiňoval se o tom, že on díky tomu nalezl nějaký klid, jo, ve svém životě, protože právě v tomto smyslu asi, nevím, tu Lilith tam nějak trochu víc pustil a myslím, že to mělo i dopad na jeho další, jako na tu další rodinu. Jo? O tom nemá cenu se tady zmiňovat, protože panuje ohromný množství dohadů a Jung sám to zahalil mlčením. Tak já bych to respektoval. Jaký typický obraz nebo symbol, který se projevuje ve snech? No, bývá symbolicky, bývá často stotožňovaná právě s tím hadem, proto právě má tak blízko k tomu ďáblovi. Je zvláštní, že jako v těch nejstarších spodobeních bývá skutečně znázorňovaná jako neodolatelně přitažlivá žena. Jo, neodolatelně. Což je pro ní charakteristický. Lidi, muži myslím, jo? Nevím, jak to mají ženy v tomhletom směru, jo? Ale jako lidi typu muži mají někdy období, kdy jejich anima vstoupí vlastně do té erotické fáze, kde ta erotická fáze je hodně, hodně aktivovaná a v tom případě mohou takovou Lilith potkávat poměrně dost běžně, někdy i jako víckrát za den. A když mi o tom vyprávějí, tak to nejsou zrovna nejšťastnější fáze jejich života. Jo? Pokud ten muž není jako tak sofistikovaný jako v tom sebeklamu. Já jsem jednoho takového zažil, to teda nebyl můj klient, byl to jenom můj jako kolega v nějaký kapele. A ten to přesně takhle měl. A vypadalo to, že vůbec neřeší právě ty etické otázky, jo, které taky z toho logicky plynou. Jo. Ne, že by je člověk po nich toužil, ale ono to prostě sebou přináší takovýhle otázky. Já jsem mu právě říkal, jak to řeší.
A on řekl, miluju tu, se kterou právě jsem. A já říkám, a nemyslíš se na svou ženu doma, nebo na děti, nebo tak? Samozřejmě, když jsem s nima, je to stoprocentní. Jako. Tak jsem mu říkal, to by se ti snad dalo závidět. Tak. Taky je to řešení. Ano. Je to teda výhradně ženský archetyp, který je vždycky žena. Ať už je teda součást muže, anima, anima. Ano, ano. Skutečně to tak je. To znamená, že právě... No ne, je to prostě... Je to jinová energie. Jo? Je to jinová energie. Já bych ani neřekl, že ženská. Jo? Je prostě jinová. Jo? Tady to je taky velmi jako komplikovaný nedorozumění, který se ku podivu na východě se s ním nesetkáte. Na východě vědí, že je jinová a yangová energie. A málo kdo si to plete jako s mužema a s ženama. My jsme v tomhletom takový jako hodně krátkozraký a pro nás teda jako jinová energie je ženská a yangová je mužská, jo? Ale to je nepochopení. Je jinová, myslím, že to je přesnější. A ještě jsem nepochopila, na jednou stranu jste říkal, že vlastně ta žena rozhází tomu, že ten jeho uspořádaný život odchází. Teď, v tom posledním příkladě, jste řekli, že mi se to jenom neslučuje, že to ona zůstává sama, to ona je ta nešťastná. Já nevím, jestli je nešťastná, nebo ale... rozhodně to vyznělo pro ní, jako že tím trpí, tak jsem to zaměnila? Nebo... Ne, já si myslím, že ten, kdo tím trpí, je ten člověk. V jehož životě se objevila Lilith. Ano, já si myslím, že Lilith jako taková, kdybychom s ním mohli komunikovat, což se nám většinou nedaří, myslím přímo, jo, to bychom totiž skutečně potřebovali ten rozměr té svobody a ten rozměr té mystičnosti. Potom v těchto stavech, kdy se do nich jako můžeme dostat třeba meditací hlubokou nebo nějakou jako poctivou životní praxí, tak tam bychom mohli snad vést jakýsi dialog s Lilith a tam bychom se asi nesetkali s tím, že trpí. Jo, protože ona je manifestací té svobody. Ona je manifestací té mystičnosti. To je ten člověk, kterýmu ona vstoupila. Ano, a který nedorostl tomuto rámci. A to si troufám říct, že jsme všichni. Jo, já nevím, možná jsou lidi, kteří toto mají jako skutečně jako zvládnutý. Jo. Já je nepotkávám ve svém životě. Potkávám jako běžný lidi, jako jsme my, kteří s tím spíše mají větší nebo menší potíže. Že logicky se to ocitne, logicky se to promítá do vztahu. Musí se to promítat do vztahu. Kde jinde by na to člověk měl narážet. Ale Lilith jako taková, ten archetyp jako takovej, toho se to prakticky netýká. A to je taky jeden z důvodů, proč zdůrazňuju, že je neintegrovatelný. On funguje vlastně opačně. Jo? Zatímco ostatní archetypy nám jdou vstříc. Archetyp animy. Archetyp, já nevím, otcovský, jo, mateřský, archetyp dítěte, archetyp stínu, persony, to jsou všechno archetypy, které do našeho života vstupují daleko mírnější formou, myslím, oproti Lilith. A můžeme je integrovat, jo, jako kdyby nám vlastně, možná, že to může být ta cesta, dokonce bytostný já vám jde vstříc prostě, jo, naplňuje duši klidem, mírem, harmonií prostě, jo. A možná, že to je cesta k posílení toho lidského duchu až natolik, že může jaksi přejít teda k té nějaké komunikaci s takovýmhle archetypem, jo, který se mi zdá, že on integrovatelný není, ale může, přesně jak jste to řekla, jo, jako může být jako cestou a výzvou k naší transformaci, abychom mu mohli dorůst. Ale to jsou spekulace. Jo. To zjistíme tak za 300, 400, 500 tisíc let. Já myslím, že trochu dřív. Já si myslím, že Lilith je v principu nešťastná, protože ona nemá partnera. Jo, partner je muž, který dostane tu odvahu všechno zničit a utéct, ale ono to vidí ten týden. A pak začne mít znova ty zpětní chody jakoby k tomu ulpívání etické. Ano, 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 ano. A ona jim začne pohrdat, protože nedrží krok svý svobodu. A zase je sama. Jo? Lolita je třeba odnabokovat. Ano, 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 velice zajímavý příklad, přesně, přesně. Jo. Máte pravdu, ale
Já se snažím říct ještě to, a samozřejmě spíš je to výzva pro představivost, jo, než pro nějakou praktickou zkušenost, že možná jejím skutečným partnerem může být to božství. Jo, jako... Ale já jsem rád, že jste to řekl, protože to je praktická ukázka toho, jak je normální prožívat to takhle. Jo? Takhle to v životě samozřejmě prožíváme. Já jsem vůbec nechtěl jaksi negovat ty výklady, které směřují právě k té destruktivní její části. Možná to si platí pro ženu, která je hlavně posedlá, že je nešťastná. Samozřejmě, protože o tom jsme vlastně mluvili tady s paní, že ano, pak zůstává sama, zůstává opuštěná, zůstává vlastně jako v nějakých troskách rozbitých a bude s tím mít potíž. No. Možná, že mě se to tady nechce ani zmiňovat, protože vím, že zase to bude vždycky těžký jako skutečně jak dobře vysvětlit, ale já si myslím, že jeden z praktických aspektů Lilith v lidských dějinách je to, čemu se říká ohnivej kůň, který se rodí jednou za těch 60 let. Je to kombinace ohně a koně. Jo? Oni mají těch 12 znamení, po každý se tam střídá, myslím, 5. Myslím, že je to 5 živlů. A jednou za 60 let je rok, teďka bude v roce 26. Se to zase, znovu se to blíží. Jo? Jako, možná i proto je dobrý se na to připravit. Protože právě a je to taky zajímavý, že třeba stará Čína se chovala tak, že ten rok ohnivýho koně byl jako, nevím, jestli na semaforu svítila oranžová, spíš si myslím, že tam svítila červená. Jo, že všichni byli jako ve velikém střehu. A oni se chovali tak, to je dneska až jako nepochopitelný, ale že ženy, které se narodily v roce ohnivýho koně, tak utopily okamžitě. Jo, já vím, že to je hrozný, jo, jako, ale právě z takovejhle, když se na to člověk, když se trochu oprostíte od jako morálních úvah moderního současného člověka, tak se musíte ptát, proč to dělali, že jo. A oni říkají, že právě ženy narozené v roce ohnivýho koně mají k té Lilith úplně nejblíž. Jo, z praktického, netýká se to nikoho z přítomných, jo. To ne. Jak říkám, tam za tou ohradou, tam to začíná. A vlastně oni, když potom zkoumáte ty vysvětlení, proč je utopili, tak říkají, že ohnivý kůň je tažený neuhasitelnou ctižádostí. Neuhasitelnou ctižádostí. A u mužů se doufalo v to, že alespoň jakýsi, že jak ty muži se umějí od té reality jako odtrhnout, jo? Takže jim jako může svitnout a můžou si říct, aha, tudy cesta asi úplně nevede. Jo? Že ten muž jako tím úsudkem, jak si se vymezí vůči týhle svý vlastní jako by přirozenosti a u těch žen se s tímhle jako nepočítalo. Takže proto je radši utopili a řekli, že kdyby taková žena se stala císařovnou v Číně, tak je to konec celý říše. Ona by tou svojí neuhasitelnou ctižádostí byla schopná prostě zničit celou čínskou říši, která tehdy byla na vrcholu svýho vývoje. Takže tam je to taky vidět. Jo? A samozřejmě, když máte možnost pak zkoumat nějaký jako životopisy, nějaký takzvaný kauzy žen, kterých se narodili v roce 66 a měli to štěstí, že to nebylo ve staré Číně, což se povedlo, myslím, všem, tehdy už se to v roce 66 už ani v Číně se netopili. Tak potom je to mimořádně zajímavé. Nechci tady jmenovat konkrétní příklady, ale ve Wikipedii jich taky můžete pár najít. Ano? Jestli třeba ty ženy narození v tom ohnivém koni, něco takového, jestli nebyly jako takový, jako byla tehdy ta Lilith, že se prostě nechala lehnout na ty záda při tom sexu, že prostě řekla a dost, a že by prostě byly fakt silný a tu Čínu by to totálně transformovali a vlastně ano. Už by to nebyl ten už... Já si myslím, že to klidně můžeme připustit, jo? Protože problém tady těch žen samozřejmě vždycky je ten svět okolo. Jo, já jako tam je totiž složitý, to je vlastně celá ta věc je velmi komplikovaná. Myslím, že Jung jednou shrnul do takové věty, my často jsme, naše duše je často napájená něčím, co by se dalo označit jako ideál. A ten v nás vyvolává tu nejsilnější touhu.
byť je jako třeba skrytá, ale, nebo někdo si ji třeba víc uvědomuje. Ale to, co duši napájí, je ideál a je touha po ideálu. A samozřejmě to, co nejvíc ničí lidský život, je tendence dosáhnout ideálu. Dosáhnout ideálu. Kdo zažil reálný komunismus, tak by s tím mohl mít jakousi ještě vzpomínku třeba matnou. Jo, jako my jsme vlastně žili v ideálním světě. Já když jsem poslouchal, mě bylo, že jsem přišel do první třídy, my jsme měli takovou učitelku, ona byla zapálená komunistka a já jsem prostě byl šestiletý chlapec, jo. A ona nám to vysvětlovala, že žijeme v tom nejlepším z těch možných světů. Samozřejmě problém byl, a to byl vážný problém, že v Sovětském svazu byli lidi šťastnější. Jo, byli, já si pamatuju, že jsem skutečně jako hořce plakal, že nežiju v Sovětském svazu. Jako. Tam jsou šťastnější lidi. Já jsem si říkal, to je taková nespravedlnost prostě, jo. Jako, a to je jako, ano, malý dítě může mít ještě tu výsadu, že ideál vnímá vlastně jako naplno, ale dospělejší člověk už by měl vědět, to je ten způsob, proto se tomu říká utopie, že jo. Utopie vlastně znamená trvat na ideálu, na realizaci ideálu tady. A největší katastrofy v dějinách lidstva vždycky začínaly tímhletím. Království boží na zemi, vymítíme bídu, jo, nikdo nebude mít hlad prostě, všichni si budou rovni, jo. Všechno všem. No a ten Jung vlastně to shrnul do té věty. Ano, ideál je úžasný jako navigátor, jako navigace, jako ukazatel směru, ale naprosto nesmyslný jako cílová stanice. Naprosto nesmyslný. Ale to ne proto, že by jaksi k tomu to lidstvo nesměřovalo, ale prostě musíme vždycky konstatovat, že tam ještě nejsme. To člověk konstatuje vždycky, když se sám nad sebou aspoň trochu zamyslí. Tak zjistí, že tam ještě nejsme. Prostě. A to je ten, jo, to je to, na co se naráží. Jo? Na srážka ideálu s nějakým typem současné reality. Jo. Tak ještě je k tomu nějaká poznámka? Ne, to je skvělý. Jako opak mateřství v podstatě. Jo, opozit mateřství. Přesně, přesně. A tenhle opozit mateřství neuvěřitelně nabývá na síle v naší společnosti. Jo, to je nebezpečný aspekt, který se teďka odehrává. No, a mohl by se ptát po příčinách. Spíš otázka, jestli to nepotřebujeme. No ale ta příčina tam vždycky ještě pořád je. Samozřejmě, no ono. Mně vždycky přijde, že jako když se člověk zamýšlí nad těma věcma, tak se dost rychle ztratí v houští, protože jako kde je vlastně jako ta společná, skutečně společná situace. Jo? Pravda je, že já teďka jsem, to bych mohl možná jako trochu přiblížit. Já jsem na to myslel už na začátku, ale říkal jsem si, že se to se možná úplně nehodí. Ale možná, že jo, v tom, co vy říkáte. Já mám jednu kolegyni, která měla nesmírně zajímavý sen. A ten sen jako kdyby právě ukazoval na tu situaci v tom kolektivním nevědomí. Jako kdyby tam mířilo. Těm terapeutům se leckdy zdají takovýhle sny, protože se zabývají množstvím lidských příběhů a svým způsobem, já jsem si občas říkal, že jestli terapeutova zkušenost je v něčem výlučná, potom v tom, že k němu přicházejí jednotlivci, on s nima mluví intimně, nikdo do toho nevstupuje, ale zároveň to není jeden člověk ani dva, ale bývají to stovky, tisíce prostě. Jako takovejhle setkání, kterýma můžete projít a někdy se v těch terapeutech vlastně konsteluje takovej obraz jakoby člověka, řeklo by se. Jo? Pak teda samozřejmě může mít i domněnku, nebo myslím, že i oprávněnou domněnku, jako mít názor, jo? Na to, co se teda jako děje. A týhle tý mojí kolegyně se zdá, já to hodně zestručním ten sen, předcházela tomu neuvěřitelná příhoda, pokousal jí včely, ne, vosy.
Ale pokousal jí na nohu, jo? Říkala pravý lítko. 8 voz, prostě strašně nějaký jako bolest. Ale zajímavý bylo, že lítko zůstalo úplně jako kdyby netknutý. Bolest se přesunula do lokte, jo. To už jsem si říkal, to je teda záhada, jo. Jako, to hledejte na to nějaké vysvětlení. Říkala, no nic, s touhle bolestí jsem šla spát. A najednou se mi zdálo, říká, že jde proti proudu nějaký řeky. Jo, nejdřív takhle, nejdřív vlastně viděla, že na její zahrádce, kde pěstuje rajčata, mezi těma rajčatama roste strom. Okamžitě měla dojem, že to je strom života. Ten strom měl opravdu kouzelné vlastnosti, byl jako kdyby velký skoro jako člověk, ale kdo k němu přicházel, tak se zvětšoval nebo zmenšoval podle svých jako vnitřních konstelací. Jo. Ona k němu přišla, zmenšila se tak, že jako dosáhla na ty spodní větve, bylo jí sděleno, že může mít přání, tak si řekla, no nebyla by špatná svačina. Najednou na stromě vyrostla ryba, sama se vyudila, zabalila, zbavila se hlavy a takhle se jí nabídla ta svačina. Ona se říkala, no zrovna to nebyla úplně svačina, na kterou bych měla kdo ví jakou chuť, ale to jsou dárky, které se neodmítají. Jo, takže vzala tu sváču, vyrazila proti proudu té řeky a najednou tam je rybář a loví z řeky ryby. A vždycky vezme tu rybu, která má v hlavě červa, a vytlačí toho červa, ale zároveň i s kusem té hlavy, s docela podstatným kusem té hlavy. Jo. A hodí tu rybu zpátky do vody. Říká, ku podivu ryby nebyly úplně mrtví, trošku reagovali na tu vodu a tak se jako pohybovali. Ona mu ukazuje tu svoji svačinu. Rybář říká, to je zajímavý, jako ty ryby mají v hlavě ty červy, no já to léčím takhle. Sen najednou končí. Ona se probudí, musí na záchod, bolest přetrvává, znovu jde spát a rovnou v tom snu jí něco říká, no úplně si nevytěžila ten sen. Ten sen má větší potenciál, než ty jsi si z toho vzala. Tak zkouší toho znovu, teď zase tam ten rybář, baví, celý se to opakuje a rybář, a najednou tam mluví hlas a říká, máš to jako Leibniz. Leibniz, jako to, co je Leibniz, jako. No, máš to jako Leibniz. To mi fakt nic neříká. Znovu se provouzí a říká si, sakra, něco mi uniká. A tak tam jde po třetí. Rybář znovu to samý, prostě ty ryby takhle háže. A ona mu říká, kdo ty seš? No, rybář, král rybář. Král králu, že jo? Aha. No a co to teda jako znamená? Jako, kde je ten král? A kde je ta hostina? A jakým způsobem se tomu slouží? Jo? A on jí říká, takhle to bejvalo. Takhle to bejvalo. Ty jsi ten grál. Ty jsi ten hrad. Ty jsi ten král. A končí ten sen. A mně se zdálo, ona pak říkala, víš, s čím se mi to nejvíc pojí? S tím, jak ty jsi někde řekl, že máme problém, který je kolektivní, máme problém, který je jako kdyby fakt něco smrdělo, jako kdyby bylo něco plesnivýho, schnilýho. Ryby mají v hlavách červy prostě. Nedá se to léčit nějak jinak, než jim skoro odstraníte celou tu hlavu. Možná, že to způsobuje a umožňuje transformaci. Jako zahodit jakoby vše, čemu člověk věřil. Jo? Vše, čemu jsme byli naučený věřit, protože prostě je to úplně k ničemu. Vůbec to nefunguje v současné době. Opravdu to nepomáhá v ničem, jo? Když vidíte manifestaci starých struktur, tak vidíte naprostou tupost, jo? A naprostou, jako. A tady, jakoby je, a to je pro mě vlastně zajímavý, jako kdyby to byla zpráva o tom, kam pokročila individuace. Král už není mimo nás. Král není mimo nás, jo? My jsme ten král, my jsme ten hrad, my jsme ten grál, jo? To znamená, že víc a víc té zodpovědnosti musíme si vzít do těch svých rukou. V tomto smyslu, ne v tom se drát někam na nějaký funkce, ale v tom uvědomit si, kdo jsme. Do jaký míry rozhodujeme o svém životě. Do jaký míry ho tvoříme vlastně. Jo? A samozřejmě, myslím si, že v momentě, kdy se tam objevuje ta Lilith, tak to vlastně už je docela dobrý. To už jsme docela daleko. Když přichází Lilith, aby nám to rozmetala. Jo, jako, protože kdo ví, jestli, jak říkám, jestli to není jedna z posledních bariér, jo, který ještě jaksi čekají na
na to, jestli jako teda zvládneme tuto zkoušku svobody a skutečný mystičnosti, jo? Skutečný jako opravdovýho vzdání, že se říká, mystik se vzdává Boha pro Boha. Vzdává se sebe, jo? Jako rozpouští se, rozplývá se vlastně v tom prostoru. Ale ne jako tak, že o tom přemýšlí a že, o tom, že si o tom čte a přijde mu to jako zajímavý. Prostě to tak udělá. Jo, v tom si myslím, že to je mimořádně zajímavý. Takže jsem i rád, že jste na to upozornili, jo? Že zřejmě, já neříkám, že sen jednoho terapeuta prostě něco jako sděluje, ale zdá se mi, že je archetypální, jasně archetypální a možná skutečně vyjadřuje jeden z možných pohledů na současnou situaci v nevědomí, jo? Kde je to jaksi připraveno na tu změnu. A samozřejmě, že to není prakticky jednoduchý, jo? Zapomenout na všechno, co nás učili. Jakože to takhle je. A říct si k tomu, no, tak fajn, jako, no. Už to prostě neplatí. Konečně. Tak já myslím, že tím máme hotovo. Konečně křeslo našlo svýho majitele. Tak jo, kdyby k tomu ještě někdo měl, tak prosím vás, toto je poslední možná taková jako chvíle, protože jinak mám dojem, že to v podstatě máme ošetřeno. A vtip už jsem řekl, ano? Poznámku, já teď už mám dojem, že my bychom se měli zamýšlet nad tím, že nedokonalý jsme zde a nedokonalý budeme zatím. A myslím, že je potřeba našima očima, našim chápáním dívat se na problematiku lid, která vlastně k Bohu má blízko hierarchicky, tak naším nedokonalým rozumem a nedokonalým zrakem je to daný naším subjektivním pocitem. Takže to chápeme jinak, ale mohlo to může být ještě všechno úplně jinak. Jo? Čili jestliže si díváme na Lucifera, díváme se na Lilith, díváme se na tzv. Démony, díváme se na tzv. Anděly a podíváte naším chápáním. A kdo z nás má praktickou zkušenost s těmito entitami? To je otázka, která je svého dopravnice. Já nechci nikomu šáhat samozřejmě do svědomí, ale je otázkou, kdo tuto praktickou zkušenost má. To, že my jsme zvyklí chápat jakoby černobíle ten svět, to jsou démoni, to jsou, dejme tomu, nějaké entity, které se nám nelíbějí, a na druhé straně jsou síly, které my nazýváme anděle a podobně. Ano. Ale to je černobílý chápání. A ona ta realita si myslím, že je trošičku více barevná. Takže je výborný, to je vynikající přednáška, to je velice klíčová otázka, bych řekl. A myslím, že to bude vyžadovat určitý pokračování. Protože problematika, co se děje teď v praxi na Zemi, i v naší republice, která není izolovaným ostrovem samozřejmě, ale chápání těchto entit, bych řekl, že je úzce provázaná. Ano. Takže jenom k tomu snad možná trošku inspirace do budoucna, protože jinak moc krát díky, tohle to bylo opravdu vynikající. Jo, já moc děkuju. Děkuju. Skvělý. Tak moc krát děkuju, no tak uvidíme. Uvidíme. Tak jo, mějte se moc krásně. A ano, pardon. Ne, že já to... Další se máme, takže to uvědomujeme nebo ne. A ta černobílá se v tom člověku není to barevno, že? Že u nás se to střetává. A paní se musel být průsečí. Různě od té doby na další diskuzi. Děkuji. Jo. Tak jo, já bych to, jsem teda rád, protože pro mě jste poskytnul skvělou zpětnou vazbu, jo, zdá se, že se mi podařilo aspoň něco teda předat z toho, co jsem se snažil. Tak jo, to... Děkuju. Dobře. Mějte se moc krásně, ať se vám daří, ať už s Lilith nebo bez ní, ať už prostě s ní máte jakoukoliv zkušenost. Já jsem jenom chtěl k tomu, co jste řekl, říct jenom jedinou větu. Ty zkušenosti máme všichni, otázkou je, do jaký míry jsou vědomí. Jo, není možný se tomu vyhnout, jsme v tom, jo? Ale myslím, že to je ten klíč, to je ta klíčová otázka. Jo? Tak na tom budeme pracovat. Fajn. Musíme koukat zvenku, musíme koukat zevnitř. No. Mě jste teď připomněli, my když jsme vysílali, právě jak jsem tady zmínil dneska to Rádio Mama, tak nám se někdy dařilo, že nám tam telefonovali lidi.
A oni už spolu začali vést diskuze. A my jsme postupně jako vytěkávali. A dokonce oni potom už jako vlastně přebírali to vysílání za nás. A to jsme byli vždycky nejšťastnější, jo, protože už jsme pak říkali, prosím vás, teď jenom ohlašte, že je teda 11 hodin večer, jo. Ano, ano, tak časové znamení teďka ohlásí. A jinak, prosím vás, pokračujte, jako diskuze byla vždycky velmi plodná, tak to je dobře, že se podařilo takhle jaksi skypřit půdu a zasadit pár semínek. Tak jo, tak mějte se krásně, ať už ve vás vyrůstá cokoliv. Naschledanou. Děkuji.